Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady mám dva nové prcky, CXS18 a TXS18. Jsou to takovýhle mrňavý dva akušroubováky. Měly by nám nahradit tyhle ty dva starší, který asi znáte, ale zatím to bude tak, že se budou vyrábět obě dvě najednou. A začnu porovnáváním s těmahle původníma, protože to asi nejvíc každýho zajímá. Tyhle ty, když to řeknu, ty starý, ty vážily bez baterky 700 gramů. Tohle, co jsem si teď vážil, tak tenhle ten T-čkovej, tak ten má 750, C-čko má 790, takže maličko těžší. Festool uvádí stejnou hodnotu, já jsem navážil něco jiného. Pocitově v ruce nevím, jestli těch 400 gramů poznám, 40 gramů, jestli to vůbec poznám. Samozřejmě tady bude větší rozdíl dělat potom baterka, protože tohle jsou na 18V baterku, tady máte vlastně 3.1 teďko nejmenší. Tady je ta 12, tak ta je samozřejmě výrazně lehčí a menší. Ale zase na oplátku, tyhle dva šroubováky už mají bezuhlíkový motor a mají skoro dvojnásobný výkon. Jo, když se kouknu do taháku, tak ten prcek měl starý 10 Nm, ten měkký moment na vruty, který vás nejvíc zajímá, ten druhý je 16, ale ten v podstatě nikoho moc nemusí zajímat. A tyhle ty velký mají 22/40. Jo, takže to je velký rozdíl, který si můžeme v podstatě hned ukázat. Já si to tady takhle připravím. Nejdřív teda vemu na 1 rychlost vrtání ten starý šroubovák. Poprosím takhle. Tak, jako tenhle. Jo, zašrouboval, ale slyšeli jste, měl už s tím trošku starosti. Baterka je plně nabitá. Tak, tohle odložím. Vemu ten novej. Dám zase 1, ať je to stejný. Stejný vrut. A jedeme vedle. Jo, a už na první dobrou jste slyšeli, že to tam prostě zájde jako do másla. Já můžu demonstrovat, že tam dám i 2. Jo, prostě vůbec o tom neví. Abych demonstroval tu sílu, tak takhle vyměníme bit. Tady je vlastně magnetický držák. Jo, tuhle tu funkci mám, nebo tuhle vlastnost mám hodně rád. Tam se dají dát i vruty, jo? Když prostě potřebujete mít po ruce vruty, tak si tam tím magnetem chytí i vruty. A teď si vemu vrut, ten je myslím 240/80 nebo 80/240, 8/240 a oni Festool vlastně uvádí 6x240 maximální, takže tohle je ještě silnější než Festool uvádí. Jo, je tam. Jo, takže když to vemu takhle velký vrut, takovýhle malý šroubovák. Takže tady jste viděli rozdíl toho výkonu, který je enormní. Tak, já se takhle vrátím k stolu a můžeme to dál porovnat. Tyhle ty tady už si dám vedle. Co se týče TXS, tak tam je furt stejný rozdíl, že máte jiný držení, jinak výkony jsou stejný, hmotnosti jsou teda parametrově uvedeny taky stejný, tady jsem naměřil, že to C je trošku těžší, nepatrně. Přepínání rychlostí, tak tady máte 1, 2. Já jsem teď, když jsem s tím pracoval, tak takhle je prostě, že to přepnete i v jedné ruce. Jo? Což mě docela fajn, je tam vlastně větší žlábek a vyhovuje mi to.
ten magnet už jsem vám ukazoval, že tady máte prostě na držení bitu. Tady je potom závit na přidělání držáku na opasek, ten já tam teď teda nemám, taky docela dobrý. Potom světlo. Světlo funguje tak, že vám vlastně svítí, když zmáčknete, tak se vám rozsvítí a teď ještě pár vteřin potom bude svítit. Tohle to dokonce jde nastavit telefonem, jak dlouho má ještě potom svítit. Ale oproti třeba starému, tak tady si můžete nastavit i takhle funkci té žárovky. A když to teď zmáčknu, tak ono teď bude svítit třeba 2 minuty až maximálně asi 10 minut. Jo, takže to dá použít i jako baterka. Tohle je funkce, která je stejná s tou novou tím novým 4rychlostním šroubovákem, ale už to udělali u tohohle, takže oproti starému TXS, CXS, tak tohle mi přijde fajn. Jak jsme tady byli u toho kolečka, tak já to teď vypnu, mě to nesvítilo do očí, tak tenhle ten šroubovák, tady nahoře vlastně už nemá momentovou spojku, mechanickou, ale je to všechno řízené elektronicky. Tohle je věc, kterou někdo řekne, že to je špatně, někdo zase, že to je fajn. Já osobně většinou jedu na cit a tohle tam mám spíš jako jenom takovou pojistku. A v tu chvíli jsem relativně radši, protože tam ta spojka prostě zabírá prostor a další hmotnost navíc. Takže ta tady není. Ono, když to takhle z toho sundám a porovnáme si to s tím starým, tak vidíte, že o tu spojku je ten šroubovák kratší. Takže zase do nějakého menšího prostoru fajn věc. Tak, to máme ohledně toho kolečka všechno a podíváme se tady na ten předek. Tady už je držák, který vám možná připomíná držák nástavců z T z C, anebo z té nový 4rychlostního šroubováka. Tak tady je to vlastně už udělané stejně a má to tu výhodu, že můžete k tomu koupit ten úhlový nástavec, který tam takhle faknu. Jo, už drží. Sem zase může jít sklíčidlo, cokoliv dalšího. Ale oproti starému C, tam můžu dát i ten větší nástavec, excentrický, který dokonce jde takhle jakoby povskakovat. To samý velký nástavec úhlovej. Jo. A jde tam i ještě starý vlastně z T z C, tak ten tam jde taky. Jo, takže můžete využít nástavce, který máte doma 20 let, tak na ten nový šroubovák vám budou dát. Ještě se vrátím k tomu úhlovému nástavci, který je dodávaný k tomu TXS, pokud to tam budete chtít. A pozor na to, tenhle ten je udělaný tak, že pasuje se do tohohle malého, ale už nepasuje do těch velkých šroubováků. Pokud máte starý, třeba tohle je T18+3, tak tam mi prostě nejde. Je to tam udělané co taky zobáčky, je to na schvál, protože ten úhlový nástavec přenese ten kroutící moment, který dokáže vyvinout to malý T, TXS, CXS, ale je to T, anebo 4rychlostní šroubovák, který má větší sílu a ten by ten úhlový nástavec mohl roztrhat. Tak kvůli tomu to tam prostě potom nejde. Jo, ale pokud nějaký nástavce vlastně už máte starý doma, tak ty vám na tohleto půjdou. Kromě teda toho, který byl dřív na tom Pro Toolu 4rychlostním, ten sem nepůjde, ale tam je to evidentní, tam je to úplně jiný uchycení. Takže za mě krok jedným směrem. Ještě tady ukážu historicky vlastně ten TXS, CXS starýho, tak ten sem samozřejmě taky nejdete vidět na první dobrou. Jo, tam tohle se využít nedá. Šroubovák je vlastně dodávaný se sklíčidlem desítkovým. Tam jsem na to viděl na internetu nějaký hejty, jakože je plastový, ale upřímně řečeno jako plastový je podle mě ten obal, ten vnitřek je robustní. Zkoušel jsem si ho, teď jsem vlastně s tím šroubovákem 4 dny šrouboval a v tom sklíčidle nevidím problém. I jsem dokonce dělal to, že jsem to sklíčidlo dával třeba na větší šroubovák a všechno bez problémů. Jo, je to jenom do desítky, můžete na to TXS dát i velký sklíčidlo. Jo, tady můžu mít třeba kovový sklíčidlo 13kový, tak tam jde. Jo, samozřejmě s rozumem, nedávat tam nějaký obrovský vrtáky, na to není určený, ale cvaknout to tam jde.
Takže ještě jednou, když to shrnu, tak oproti tomu CXS-ku, TXS-ku, ten excentrický nástavec, na to se dřív jako lidi hodně ptali, tak to sem jde, takže ta kompatibilita podle mě super. Co se ještě týče balení, tak budou k tomu dodávané 3 jedničky baterky, nebo 3.0, vlastně ne 3.1, ale 3.0, bez Bluetooth. Tady ten systém trošku nechápu, protože ten šroubovák se pomocí Bluetooth dá nastavovat a vlastně vy k tomu potřebujete tu Bluetooth baterku, Festool tam bude dávat baterky bez Bluetooth, ty 3. Říkám, nechápu, ale samozřejmě, když doma budete mít 4, tak to přes ty 4 potom můžete nastavit. Jo, s tím, že to budete používat na 3. Takže to je jedna věc. A ještě se mi tam líbí, když se podíváte, je to vyrobené v České republice, takže to dělají v bývalém Nadexu v České Lípě, což bych řekl, že je pěkný. A ještě kouknu do taháku. Jo, ještě jsme si neukázali systainery, v kterých je to dodávaný. Se takhle se dělá. Výška je tableta daná, je trošičku vyšší než bejval, což je zase trošku mínus, ale bohužel musí se do ní vejít tableta nabíječka. Jo, protože to jsou vlastně klasické 18kové baterky, takže i větší nabíječka, která do toho nižšího by se nevešla. Tohle je konkrétně verze setová, která se může koupit s baterkama bez baterek. A oproti té klasické verzi, tak tam máte tady tyhle ty dlouhé bity, jeden vrták, tohleto víko a je tam toho vždycky dodávaný ten malej úhlový nástavec. Pak se dá koupit ještě jednodušší verze. Tak ta je stejně vysoký kufr, už nemá víko a chybí tam ten úhlový nástavec. Jo, jinak je tam zase prostor na všechno. Můžou tam být baterky a nabíječka nemusí. Jo, tam v podstatě dohromady 4 verze. Takže základ je jenom vybrat, jestli systém s víkem a s úhlovým nástavcem, anebo bez víka a bez úhlového nástavce samotný šroubovák. Tak to je asi takhle všechno ohledně těchto nových škvrňat a někdy u dalšího videa. Nashledanou.